Jsou věci, které se mění tak, jak se měníme i my. Ale jsou i věci, které zůstávají nezměněny po dlouhá léta. Na první pohled se vám vybaví v paměti obrázky z vašeho mládí. Určitá místa, lidé. Lidské bytí a plynutí času nelze zastavit. Lidé díky svým schopnostem dokáží vrátit věcem svou původní podobu, či svou vynalézavostí vytvořit nové, zcela jedinečné. Přijměte prosím krátké pozvání do své rodné obce. Podívejme se společně, co se zde v posledních 5 letech událo. V uplynulých 5 letech bylo úsilí vedení obce zaměřeno na úsporu energií u obecních budov. A tak v rámci programu Zelená úsporám se postupně zateplovaly budovy zdravotního střediska, kde se po několika letech podařilo otevřít i služebnu Policie České republiky. Slavnostní otevření se konalo 20. září 2011. Starosta Viktor Welfl všechny přivítal a úvodní řečí tak prakticky činnost nově zrekonstruované budovy zahájil. Dále došlo k zateplení hasičské zbrojnice a mateřské školy. O letních prázdninách roku 2010 proběhlo také zateplení budovy základní školy a vyplatilo se to. Pohleďte, jak budova skvostně vypadá. A to nemluvě o ušetřených nákladech za energie. Samozřejmě se opravy a úpravy dotkly i budovy úřadu Městyse, kde také došlo k dalšímu rozšíření a zvelebení pracovišť, včetně bezbariérového přístupu a umístění místní knihovny, které se po několika stěhování dostalo nových prostor. V budově úřadu je také nová obřadní síň, která vznikla přestavbou málo využívaných prostor v přízemí. Změňme prostředí a přenesme se do lesní lokality na Panšule, kde zástupci cechu Hubertova odhalili pamětní kámen svatého Huberta. Celá tato slavnost byla doprovázena bohatým programem jak pro děti, tak i pro dospělé v duchu mysliveckém. Už jen nostalgická vzpomínka. Tato věta i záběr pochází z lounské videoročenky vydané na DVD v roce 2010. V tomto roce se započalo s úpravami lesoparku Ernestín, který je součástí cyklostezky Jihlava, Třebíč, Rábs. Pokud po této malebné stezce ujedete asi kilometr, naskytne se vám úžasná podívaná na malebnou krajinu okolo řeky Jihlavy. Posuďte sami. Nestojí to za to. Další z náročných akcí se odehrávala na ulici Nová, která prošla zásadní rekonstrukcí. Práce započaly v roce 2011 úpravou chodníků a bezbariérových přístupů. V roce 2013 došlo na samotnou úpravu vozovky. No a dnes pojďme se krátce projet po zrekonstruované ulici.
Na tyto rekonstrukce navázala oprava mostu v ulici Osvobození, včetně nové lávky pro pěší a nový most u Cihelny. Myšlenka na stavbu sběrného dvora se zrodila dávno před rokem 2011, ale prakticky na realizaci došlo až v tomto roce. Celá akce vyvrcholila slavnostním otevřením 24. července 2012. Sběrný dvůr je určen pro obyvatele Luk, Bítovčic, Kozlova, Velkého Beranova a Puklic. Velmi oblíbené místní koupaliště, postavené před více jak 50 lety, již dosloužilo. A proto se na přelomu roku 2014-2015 zahájila generální přestavba. V létě roku 2015 prostory stavby vypadaly takto. Škoda, že se nepodařilo rekonstrukci dokončit. Letošní léto bylo teplotně nadprůměrné. Takže nabízíme k nahlédnutí projektové vizualizace a věřte, je se na co těšit. Žáci základní školy i ostatní sportovci se dočkali velmi kvalitního hřiště s umělým travnatým povrchem. Slavnostní otevření 11. října 2012 ozdobilo exibiční utkání SK Bůvol Metal proti fotbalovým internacionálům. A výsledek utkání? Více než uspokojivý. 2:2. Když už jsme se dostali od výstavby veřejně prospěšných staveb až ke sportu, tak u toho ještě chvíli zůstaneme. Lyžařské zařízení bylo vylepšeno o 4sedačkovou lanovku, v té době jedinou na Vysočině. Dne 7. prosince roku 2012 proběhla zatěžkávací zkouška a o vánočních svátcích již byla v plném provozu. V uplynulých letech byla pozornost věnována výstavbě i zvelebování nejen samotnému městysi, ale i okolí. Za všechny příklady se podívejme do lokality Hostinky. V poslední době největší akcí
je přestavba bývalého obilního skladiště na stacionář s názvem Pohodář. Zbývá nám jen přání, aby ti občané, kteří zde budou přebývat, se cítili opravdu pohodově. Zabezpečením vhodných stavebních pozemků mezi obcí Luka nad Jihlavou a osady Otín došlo k výstavbě nového sídliště. Rodinné domky zde začaly růst jak houby po dešti. Vše toto je dobré znamení, že obec Luka se neustále rozrůstá a obyvatel zde přibývá. Neméně významnou činností v obci, kromě výstavby, je společenský a kulturní život. Lze s potěšením konstatovat, že zásluhou místního kulturního střediska a místních klubů a spolků je tato tradiční činnost v průběhu celého roku velmi bohatá a pestrá. Jen namátkou vám představíme stručný výběr z několika akcí, které se pravidelně opakují. Navštívil sám král, řekl: Lásko má jasnou, svoji pýchu já jen hrál. Kvůli vám se vzdávám trůnu, klenotů i katedrál. Manitu, nad tvým hrobem sám drží stráž. Vznikla prérie, už nežije, Nelu, hvězda snů poklad má. Maminko, já tě rád mám, celé své srdéčko z svátku ti dám. Za to mě, maminko, vždy ráda měj a za mé přáníčko dusu moji dej. Searching for things I need to do. We could talk about things we need to see. Understand the man that I'm trying to be.
Omlouváme se, ale nelze vtěsnat do našeho krátkého snímku všechny události a akce, které se v obci udály. Čerpali jsme z filmových ročních přehledů, takzvaných ročenek, které se v průběhu celého roku natáčí. A tak naše poděkování patří všem, kteří se na aktivním životě v obci podílí. V našem povídání jsme došli až na samý konec. A popřejme si i do dalších let, ať naše obec dále vzkvétá.